Strana 17, cvičení 3. Přečteme si zadání. Do příkladu doplňte chybějící čísla tak, aby byly výpočty správné. Nápověda: menšitel je číslo 37, druhý sčítanec je číslo 27. Tak, teď si musím zopakovat, jak se jmenují. Sčítanec, sčítanec součet, menšenec, menšitel rozdíl sčítanec, o tom tady něco je, tady, druhý sčítanec, první, druhý sčítanec, 27, tak to bude patřit sem, a tady to je k odčítání menšenec, menšenec, menšitel, jo, menšitel, to je 37, tak, no a možná, že to už někdo vidí, ale já to nevidím, kam doplním, ta zbývající čísla, takže jak to udělám? Tak já to udělám pěkně odleva po jednom a zkusím to tam. 500 plus 27, tak to je jednoduché. 527, ale takové číslo tady nemám. Tak semhle sem, hlasem, pětistovka patřit nebude. Tak zkusím druhé. 473 plus 27. Na to musím vypočítat. 473 plus 20, 493 plus 7, 4, to je 500? A to tady mám bez 2. Výborně, tak tohle, no a tahle, ta dvě čísla budou patřit sem. No, a to už je mi jasné, protože od většího čísla musím, to větší číslo musí být na začátku, menší musí být, když odčítám na konci. A zkusím to. 400 minus 37, takže 400 minus 30, to je. 370 a minus 7, 363. Bezva. Já si myslím, že to mám správně. Bezvadný. Možná, že jste to někdo viděl už dřív, ale já jsem si to musel udělat takhle pomalu. Zkuste to taky pomalu. Možná, že na to přijdete, no a paní učitelka nebo pan učitel vám může vymyslet další podobné příklady.